Když chcete půjčku a necháte se zlákat nízkým úrokem, možná vás zaskočí skryté poplatky. I to se může stát. A nebo si vezměte půjčku bez poplatku, u které není potřeba skrývat, kolik celkově zaplatíte. Děláme totiž vše jednodušší, ať se máte líp. Tak si u nás založte účet. Airbank i banku můžete mít rádi.